zatím z mála letadel, která jsou testovka konkurence v kategorii Unlimited. Extra byla pro mě představena v roce 88, do té doby byla tohokrát upravena, dokonalena, jak na jednotlivý, tak dvoumístní letou. My uvidíme dnes pro Red Bull Airways upravenou verzi 300 SR s asymetrickým profilem křídla se zvýšeným tlakem a tedy i s menším rádiem otáčení. Bude lítat Martin Žovka.